Plzeňská fakultní nemocnice je denně cílem stovek pacientů, desítek houkajících sanitek a velmi často sem lidi ve velmi vážném stavu přiváží i vrtulník letecké záchranné služby. Prvním místem, kam všichni přijdou, je urgentní příjem. Kromě těch, kteří jsou, řekněme, v tom nejtěžším stavu. Pacient, který je v nejtěžším stavu, veze ho záchranka třeba po resuscitaci nebo po bouračce, tak ten jede rovnou na ten vysokoprahový urgentní příjem. Ale všichni ostatní, ty, které veze záchranka s nějakou nižší intenzitou, nebo ty, kteří přichází do provodu příbuzných nebo nějaké osoby blízké, tak se dostaví sem na tu vstupní halu urgentního příjmu. Výhodou pracoviště, které v uplynulých letech prošlo rozsáhlou modernizací, je dokonalé propojení a dostupnost všech potřebných diagnostických přístrojů. Rozhodně by ale nemělo fungovat jako klasická pohotovostní ambulance. Urgentní příjem fakultní nemocnice by měl být hlavně pro pacienty, kteří mají závažné postižení zdravotního stavu. To znamená, přijíždí sem pacienti, které přiváží záchranná služba, ale samozřejmě pokud má pacient nějaké zdravotní potíže, může sem přijít a bude zde ošetřen. To, co je nutno říct, že tím, že ošetřujeme ty pacienty, kteří jsou urgentní, třeba s rizikem selhání životních funkcí, tak samozřejmě pacient, který přichází s nějakou, řeknu, drobností, se může stát, že bude relativně dlouho čekat. Druhá činnost a neméně důležitá oddělení příjmu je přijímání plánovaných výkonů. Pacientů k plánované hospitalizaci ve chvíli, kdy mají již termín pro danou hospitalizaci, případně operační výkon. Zde je ověřena jejich totožnost a jsou směrovány průvodcem pacienta, což je vymoženo z fakultní nemocnice Plzeň, dáma, která je doprovodí o patro níž, kde probíhá samotná administrativní část zajištění příjmu k hospitalizaci. Akutním příjmem projde každý měsíc přes 5 500 pacientů. Nejvíce je vytížená traumatologická chirurgická ambulance, kde jich projde denně kolem 80. Zdravotnická záchranná služba za ten měsíc dopraví kolem 530 pacientů, z toho 25 leteckou zdravotnickou záchrannou službou. Součástí urgentního příjmu je i akutní zóna, tedy malé oddělení, kde je možné poskytnout léčbu pacientům, u kterých není jisté, zda v nemocnici musí zůstat nebo ne. To je 13 lůžkové oddělení, kde pacienti, kteří potřebují být monitorováni, potřebují tu základní první léčbu, tak ji poskytujeme právě tam, zároveň přitom vyšetřujeme a tam se rozhoduje, jestli ten pacient bude propuštěn po zaléčení, krátkodobém zaléčení, anebo naopak, jestli bude přijat k hospitalizaci. Takže tím jsme výrazně zefektivnili a propojili jednotlivé obory a pacient přichází do jedné čekárny a pak už je předáván z ambulance na ambulanci. Pro pacienty v nejvážnějším stavu je připravena samostatná část se speciálně školeným personálem. Tady totiž rozhodují vteřiny. Pokud se bavíme o tom, že ta akutní zóna je nějaká střední intenzivní péče, tak to, na co se koukáme, jsou lůžka v podstatě resuscitační péče. Takže pacient, který se sem dostane, tak se mu dostává kompletně urgentní rychlé diagnostiky, rychlé péče. Za určitých okolností dokážeme třeba tady napojit pacienta na extrakorporální oběh nebo provést i nějaké základní operační zákroky. Tohle je místo, kde se zachraňují životy.